Tak super. Tak moc vás zdravím dneska. A já tady mám milého hosta, moji Lucii, klientku Lucii, se kterou už poslední pár měsíců spolupracujeme a myslím si, že ta spolupráce je moc hezká. A poprosila jsem ji, jestli by byla tak laskavá a řekla, o čem ta spolupráce vlastně v rámci Vyšší dívčí nebo spolupráce se mnou je. A proč teď vstoupila do toho mentoringu a co jí to vlastně dává a co vlastně získává, proč jí to za to stojí. Tak Luci, jestli tě můžu teda jakoby poprosit, jestli bys byla tak hodná. Ahoj všem určitě. Já jsem vlastně do toho mentoringu vstoupila, protože jsem potřebovala samozřejmě nějakým způsobem pomoct v těch vztazích, že jsem si nevěděla rady, jak dál. A docela dost mě to trápilo a nechtěla jsem tak nějak uzurpovat všechny kamarádky neustále s tím. Takže Pavla se vlastně stala takovou mojí kamarádkou na telefonu tady v těch jako chvílích, kdy jsem si nevěděla úplně rady, nebo jsem chtěla něco zkonzultovat, protože ve chvíli, kdy jsem samozřejmě byla plná emocí, tak mi ta hlava úplně jako nemyslela, takže jsem dostala od Pavly jiný pohled na věc, což bylo úplně parádní a super. A celá ta naše spolupráce pro mě byla velice přínosná a jsem za ní strašně moc ráda, protože mě posunula doopravdy o velký kroky dopředu a taky mi dala prostě tu podporu, že nejsem úplně divná, když se cítím takhle, že to vlastně někdo cítí úplně podobně. A proto vlastně chci jít i do toho mentoringu, že tam bude dál ta podpora, že nadále budou prostě další náměty na to, jak některé situace řešit správně žensky, aby to nebylo buď ta uplakaná v koutě, která prostě čeká na to, že se něco stane samo, anebo ta, která vezme ten meč a teď to prostě jako seká všechno, tak mi všichni jako polipte. Takže aby to prostě bylo doopravdy tou ženskou cestou. No a od toho mentoringu si slibuju i to, že tam budou prostě další jiný ženy, který prochází podobnýma situacema, jsou na tom nějakým způsobem podobně, takže je to pro mě určitě takové propojení i s těma ostatníma, že zase nejsem ta divná, kdo to jako prožívá nějakým způsobem a že je to pro ní tak strašně jako důležitý ty vztahy. A i vlastně díky tomu, že dál tam bude ta podpora tvoje, Pavlo, a ty názory, jak některé situace třeba řešit a že mě i vlastně dost často upozorníš na to, hele, ale tohle jsi přece nechtěla a jdeš s tou cestou, tak otevři zase oči a dělej to, co jsi jako chtěla. Takže takto. Super. No tak jo, tak děkuju moc. Já myslím, že to... No a ještě počkej, jak se se mnou spolupracuje, nebo jak se se mnou jako pracuje? Protože někdo mi říká, že jsem hodně technická, víš, že jsem taková moc jako... máš tam pocit, že to je i nějaká, jakoby, že jdeme hloubějc, nebo jenom opravdu jedeme sekernicky nějaký jakoby metody? Ne, je to určitě jako hloubějc, najít vlastně tu příčinu, proč některé ty věci cítím tak, jak to cítím, jak vlastně to v sobě předělat jinak, díky tomu vidět vlastně to z jiného úplně úhlu pohledu, takže určitě to není jenom ta technická stránka, ale vlastně tak nějak jako celkově. Super. Já myslím, že jsi to řekla moc hezky. Za mě. Díky moc, Luci. Já budu se těšit. Začínáme teda za pár dní, vlastně 3., takže už vlastně v pondělí, že jo? Takže se uvidíme. Hezký den zatím. Děkuju ti moc a no, prostě děkuju. Tak ahoj. Hezký den.